Dobrý den, vítám vás u dalšího videa, ve kterém si řekneme něco o technologii AcuSense. Co vlastně ta technologie znamená? Ta technologie zjednodušeně znamená filtrování planých poplachů, jako jsou déšť, mlha, kočky, psi, jakákoliv prakticky řekněme zvěř, a vyhodnotí nám jenom pouze, co chceme. To znamená, že cílíme pouze na osoby a na vozidla. Je to založeno na výkonném algoritmu hlubokého učení, což obsahuje každá kamera, každý rekordér, a s každým novějším firmwarem se tato technologie vyvíjí a zlepšuje pomalu, řekněme, k 100% přesnosti. Nyní jsme někdy mezi 90% vyhodnocování vlastně falešných poplachů, respektive jejich eliminace. Z praxe to funguje tak, co se týče toho AcuSense, že někdo se k nám vloupe. Harry! Jdu do baráku! Ukradne nám nějaký třeba nářadí na zahradě, dejme tomu, a zmizí. Vy si to všimnete po dvou dnech, dejme tomu, půjdete k rekordéru, budete chtít vyhledat a teď vlastně budete standardně listovat a hledat, kdy vám ten rejs zmizel, a no, hrozně dlouhý. Nicméně, díky této technologii mám časovou osu a v té časové ose zakliknu pouze osoby a vyšrafujou se mi do časové osy vlastně tyhle ty pohyby pouze osob. Takže pravděpodobně na té zahradě budu převážně já, moje žena, děti, psi by tam neměli být, protože máme tu technologii, a právě ten zmíněný zloděj s tím rejčem. Pak zjistíte, že to byla babička vaše, která říkala, že si ho půjčuje, ale to už je věc jiná. Nicméně, to je nejdůležitější z té technologie, je vlastně ta eliminace deště, sněhu, mlhy, povětrnostních podmínek, kejvajících se stromů, lítající si ho listí, právě psy, kočky a tak dále a tak dále. To všechno vlastně dokážeme vyhodnocovat díky této technologii AcuSense, respektive eliminovat. Tato technologie spíš eliminuje. A máme nějaké možné kombinace v rámci toho zapojení. Ne každá kamera tuto technologii má, ne každý rekordér tuto technologii taky nemá. Takže si řekneme nějaké možnosti zapojení. Ty možnosti zapojení jsou vlastně, buď máte chytrou kameru a hloupé NVR-ko, zjednodušeně řečeno, to znamená kamera AcuSense, a NVR-ko je nějaké obyčejné sestávající kolekce, to podotýkám opravdu. To znamená, že za mě asi možná ta nejlepší volba, protože mám neomezený počet kanálů pro to vyhodnocování té technologie AcuSense. Pak je přesně obrácená verze, ve které máme hloupou kameru, která tuto technologii vůbec nepodporuje, ale máme zase NVR-ko, které zvládá tuto věc vyhodnocovat. Jenže zde je malinké úskalí, a to je to, že vlastně máme jenom omezený počet kanálů, protože ten rekordér je hardwareově nastaven tak, aby zvládal spoustu ještě jiných věcí kolem a nemůže zvládat vyhodnocovat vlastně tento algoritmus na všech kanálech. Takže pozor na to, je to omezené. Dohnat se to dá právě použitím potom těch kanálů, právě použití kamery AcuSense. To je jedna varianta, druhá varianta. A třetí varianta je vesměs analogové DVR, respektive Turbo HD, tak nějak známe. A v něm vlastně je jenom jedna varianta, a to je to, že vlastně to DVR samo o sobě umí používat ten AcuSense vůči turbokamerám. Nicméně pozor, zde, když budete chtít k těmhle turborekorderům připojit nějakou IP kameru, což vlastně všechny turborekordery jsou takzvané hybridní rekordery, že lze k ním připojit i IP kamery, tak tyto kamery nemohou být vyhodnocovány v rámci té technologie AcuSense. Co se týče v rámci návaznosti těchto technologií, tak samozřejmě s tím můžeme pracovat nějakým způsobem dál. To znamená, že můžeme přijímat notifikace z těch technologií AcuSense do mobilní platformy na HiConnect, popřípadně můžeme obdržet nějaký e-mail se snímkami těch určených osob. To znamená, že už nám nebudou chodit falešní poplachy třeba do e-mailu nebo právě do HiConnectu, jako že se nám tam hejbe strom na zahradě a poplach jeden za druhým vám to tam seká, to je k zbláznění. A díky technologii AcuSense tam bude mít vždycky jenom buď automobil, nějaké vozidlo, pokud máme nastaveno, anebo právě nějaká osoba.
Ale to, co je nejzajímavější v rámci té technologie AcuSense, která je zabudovaná přímo v kamerách, je to, že ty kamery mají nějakou svoji vlastní zvukovou nebo optickou výstrahu. To znamená, že ta kamera sama o sobě má bílej blikač, takový to, anebo může mít ještě zabudován reproduktor. Proč, k čemu vlastně tyhle ty kamery všechny jsou, nebo respektive jak se to dá použít? Strašně jednoduše. Zase příklad, máte někde na zahradě, v areálu, kdekoliv, kamery. Kamera obsahuje jak mikrofon, respektive reproduktor, tak blikač bílý, a ten může způsobit v rámci té detekce vyhodnocení té osoby nebo vozidla, záleží, co vyhodnocujeme, tak se může rozblikat a ještě začít na toho zloděje křičet nějakým nahraným zvukem, popřípadně co si dodáte ještě vlastně vy sami. To znamená, že vlastně v praxi, jakmile začne blikat to bílé světlo, tak z psychologického hlediska i ten člověk je v kapuce, vždycky se najednou otočí za tím světlem, protože se lekne, co to najednou osilňuje. To světlo je opravdu silné, bílé, a když se do toho přidá ještě reproduktor, tak za mě 100% bere nohy na ramena. Takže v tomto případě ta technologie AcuSense s těma možnýma propojitelnýma návaznostma je za mě perfektní věc, kterou lze využít ať v průmyslovém areálu, doma na zahradě, někde na chatě, prostě úplně kdekoliv, a máte 100% jistotu, dobře, 90% jistotu s tím, že vyhodnotíte vždycky jenom ty alarmy, respektive ty události, které chcete. Toto je asi všechno v té technologii AcuSense a budeme se na vás těšit u dalšího videa.